Chtěli bychom vám říct, co teďka nějak jako plánujeme ohledně těch závodů, celkově jaký to bylo a co nás teďka čeká. Vlastně, tady to byl jako plánovaný první start téhle sezóny a dál jsme měli v plánu v květnu pokračovat do Dánska, někdy 17. nebo kolikátýho to bylo. A pak byl ještě cíl hlavní, ta amatérská olympie zase tady v Alicante, přímo v hale, kde jsem závodila vlastně na podzim. A to měla být třetí soutěž. Každopádně, jelikož já nastupuji do nový práce teďka, od 1. května potřebuji být trošku použitelná, tak si nemůžu dovolit úplně chybět. A jelikož se nám včerejší prosila vydařil, tak jsme se rozhodli udělat malou změnu a vlastně to Dánsko vynecháme. Jednak z toho důvodu, že teda kvůli té práci, a druhá věc je ta, že my tady v tom Španělsku máme určitý zázemí jako se sponzorem. Máme tady prostě známý, máme tady všechno domluvený, máme tady ubytování, všechno, prostě už jsme tady jako doma respektive. A je to pro nás pohodlnější, že to v tom Dánsku bychom šli úplně naslepo, bylo by to jako úplně zbytečný, hekticky a tak. Takže Dánsko vynecháváme, pojedeme 7. května, 7. až 9. června teda. Jsem zase do Alicante na amatérskou olympii, kde se budou získávat v kategorii Bikin 3 profi karty, což by mohlo být docela zajímavý. A potom uvidíme dál, co bude, jestli třeba jsme koukli ještě na nějaký závod v červnu zahraniční, nebo někdo nás láká na tu Plzeň, nebo co to bude u nás v Čechách, ale to uvidíme. To asi ještě nejsem úplně jistá, mám proti těm Čechám takový blok. Ale to si ještě řekneme, to se může rozhodnout pak. Hlavní cíle teďka ta olympie. Co se týče včerejška, tak vlastně jsem vyhrála zlato v ženách a stříbro v juniorkách. A v boji o absolutní vítězku nás bylo 8, to přičem si mě dali do středu, porovnávali mě s tou holkou, co vyhrála tu profikartu, což byla ta, která mě porazila v juniorkách. No ta holčina byla malička, měla asi 150 cm a prostě co si budeme, oni ty malý holky vypadají líp a já naprosto souhlasím s tím, že vyhrála, protože jsem fakt líbila, vypadala fakt dobře. Každopádně tady se získávala právě profi karta jenom jedna, což je škoda, kdyby se získávaly dvě, tak bych ji asi dostala pravděpodobně. Proto právě na té amatérské olympii je velká šance, že kdyby se mi povedlo třeba vyhrát, tak bych ji získat mohla. Ale pro mě už je úspěch i tohle, protože je to moje první zlato a hlavně jsem porazila holku, která před nástupem jsem se jí fakt bála, myslela jsem, že tam ani nepůjdu s ní do stage. A nějaká Irka vypadla tak skvěle, obrovská, asi dvakrát taková jak já. Takže to mě strašně překvapilo a každopádně vím, že teda se nemusím bát toho, že bych byla velká, což jsem dřív, když jsem závodila tam, tak jsem ještě si myslela, že jsem svalově nějaká veliká. Takže se toho vůbec bát nemusím. Připravená jsem byla skvěle, což se mi povedlo, tak jsem jako spokojená s formou, strašně jsem to líbil. Akorát tam mám nějaký detaily ohledně toho, že příště to musím trošku víc naplnit, protože jsem byla trošku plochá a tak, ale to jsou takové naše věci, co vychytám s Martinem. Tímhle bych určitě chtěla poděkovat Martinovi za to, jak mě připravil, protože bez něj bych takhle v životě nevypadala. Já jsem vlastně závodním už spoustu let, ale prostě ty bikiny na vyšší úrovni, řekněme profi bikiny, to je úplně něco jiného a dělá se to úplně jinak. A já jsem strašně ráda, že mám Martina, který ví, jak to má dělat a díky němu jsem to dotáhla, tak jsem to dotáhla. A když jsme u těch děkování, tak bych určitě chtěla poděkovat svému sponzorovi Vision Nutrition, protože kdybych ho neměla, tak tady ani nesedím, ani na podzim tady nesedím. Takže to je úplně super a zejména teda hlavně mým manažerovi Radkovi, který to teďka natáčí. Protože ten se o mě stará, takže já vlastně nemusím jakoby řešit nic. Já vždycky, když se mě ptají, co dělá můj manažer, tak já říkám, že to znamená to, že já nedělám nic, on dělá všechno. Ale je to super, protože ve Španělsku se anglicky nedomluvíte, takže španělštinu mi domluví ubytování, my tady máme tady známý. Dneska večer půjdeme zase do fitka, kde máme známý. A tak. A potom určitě teda fitku Zásmuky, protože od fitka Zásmuk mám obrovskou podporu. A jsem strašně ráda, že s nima můžu spolupracovat. No a jinak samozřejmě jinak všem, co mě takhle nějak podporujete, tak to je samozřejmě na prvním místě mamka, rodina tak, ale samozřejmě všichni, co mě nějak fandí. Je to neskutečný, protože mi přišlo asi přes 200 zpráv a poslyšně milion komentářů. Mám se mi zavařili mobil, myslela jsem, že to asi chudák nezvládne, protože jsem ho ještě včera ze stresu trošku rozbila. A jinak právě co se týče včerejška, tak to bylo i takový trošku hektický, protože oni Španělé mají jakoby na všechno dost času. A já jsem byla objednaná na make-up,
předtím jsem na make-up měla jít ve 2 hodiny a naše půlka měla startovat ve 4. Začal se startovat v 4. a na make-up mě poslali ve 3. Takže my sličíme ještě letala časy a říkali mi, že za 10 minut mám být backstage a jdu na stage. Takže já, mě jakoby závody nějak nestresuju, ale byla jsem strašně ve stresu, úplně fakt jsem byla hrozně ve stresu rozklepaná, protože jsem myslela, že ten závod nestínu. A jako když se připravujete na důležitý závod a nejenom jako nestíháte stage, tak ještě ne vaší vinou. Hlavně jsme tam celý den čekali, že jo. Každopádně, co se týče soutěže, organizace, úplně skvělý. Registrace, to byla prostě na úrovni profíků. Byli jsme tam vlastně, byla tam nějaký jako posezení, dostali jsme různý věci, dostali jsme, fotili nás na té registraci, dostali jsme nějaký shakery a takovýhle věci, i nějaký jako zúčastnění listy, kdyby náhodou se někdo neumístil. A potom vlastně ta soutěž byla, to bylo v sobě obrovském hotelu, ta soutěž byla v Benderovském paláci, což bylo něco neskutečného, já doufám, že vám sem hodím nějaký video, jak to vypadalo tam. Takže to bylo úplně luxusní záležitost, nádherný velký pódium. A jinak pořadatelé jsou skvělí, jelikož my už je známe z podzima vlastně, a vlastně jsme měli nějaký fotky, jak prezident Španělského svazu, tak ten pořadatel, úplně skvělý lidi, já si jako nemůžu nic stěžovat, takže se vám chválí úplně, je to úplně něco jiného, no, než jsem byla doposud zvyklá. A co pro vás, máme ještě takovou věc připravenou, což bychom vás mohli docela už nalákat, plánujeme tady udělat soustředění. Teda předpoklad je pro bikiny, samozřejmě by to nemuselo být jenom pro bikiny, já tím nemyslím jako závodnice, které už závodí, ale i ty, které třeba by chtěli jednou, nebo prostě jenom holky, co mají rádi fitness, protože my tady máme zázemí, máme tady možnost takového úžasného old school fitka, ze kterého jsem dávala záběry, ještě nějaký dám. A takže určitě možnost koupání, nebo může to, ještě přemýšlíme, v jakou dobu to uděláme, bylo by možná třeba kolem nějakých závodů se podívat. A něco takového vymyslet, určitě by to mohlo být za zajímavou cenu, protože my jsme schopni tady něco domluvit. A takže myslím si, že by to bylo fajn takový nějaký jako fitness zájezd nebo něco takového, kterým bych vás prováděla teda já a můj manažer. A určitě s podporou Vision Nutrition, takže třeba by v tom byly, si myslím, i nějaký tradáky od Vision. A no, tím bychom vás chtěli nalachat. Takže ještě sledujte to, my něco vymyslíme, nebudeme vám určitě dávat vědět. A byli bychom rádi.